nám nezbývá než dodat, vítejte naši malí, milí rodičáčci. Když zrodí se miminko maličký, mám mu postýlky, sudičky mu přejí, krásným hlasem pejí. Bude sličný, bude krásná, bude chytrý, bude šťastná, bude silný, bude hodná, bude pilný, bude skromná, no a život nebude srovná. Nashledanou. Milé příbuzenstvo, máme to za sebou, občánky tady máme, přivítaný. A kdo by měl zájem se vyfotit tady na jevištím kolébky se sudíčkami, tak máme tady slečnu, profesionální fotografku a ta vás blejskne. Kdo by měl zájem, tak si můžete nahoru.